by za to uzákonit horní míru u vybraných druhů ryb? To je hlavní téma, kterým se zaobírá říjnový časopis rybářství. Já jsem Ondřej Cupal, jeho šéfredaktor, a chtěl bych s váma teď v rychlosti nějaký témata hlavní z toho čísla projet. Jak už jsem říkal, hlavním tématem je otázka horní míry. Pokusil jsem se oslovit 4 odborníky z různých oblastí, aby se mi k tomu tématu vyjádřili. Z akademické sféry tady mám Marka Šmejkala z biologického centra Akademie věd České republiky, který se na celý to téma dívá z té vědecké stránky. Dalším člověkem je známý kaprař, hlavně v kaprařské scéně, Miroslav Poupa, takže ten se zase věnuje hlavně kaprům, ale samozřejmě se podívá i na další druhy ryb. Třetím respondentem je Petr Spurný, což je hospodář Moravského rybářského svazu, takže zase jeho třeba pohled funkcionáře, dá se říct, na tohle stavený téma je obsažen v jeho textu. A posledním odborníkem, kterýho jsem oslovil, je Roman Vlček, což je muškař, velmi známý, velmi výrazná osobnost, který se zase na to téma podívá trošku jinak. Takže 4 různé osobnosti, 4 různé pohledy. Myslím si, že je to velmi zajímavý mix názorů na tohle téma. Takže moc doporučuji. Další téma, další článek, na který bych chtěl upozornit, je rozhovor s předsedou Českého rybářského svazu Karlem Machem, který je zrovna teď v půlce svého volebního období. Takže co se mu podařilo, co má ještě před sebou, jak sám sebe hodnotí, samozřejmě bude otázky se samozřejmě dotýkají stanov ČRS, dotýkají se redistribuce celosvazových povolenek, dotýkají se centrálního informačního systému. Takový ty hlavní základní témata, pokud vás zajímá, jaký má na to názor předseda Českého rybářského svazu. Chuťte do toho článku. Tak, další velmi zajímavý text přišel z Jihočeské univerzity, se kterou máme celoroční spolupráci, a ty texty jsou opravdu moc zajímavý. Tentokrát se doktor Duras a jeho spolupracovníci zabývali kvalitou vody na údolních nádržích a v rybnících a hlavně tím, jak je co nejlépe a co nejrychleji zhodnotit jejich kvalitu. Příčiny toho, proč ta kvalita není taková, jaká by třeba mohla být. A zkoumají třeba i to, jak se ta kvalita té vody během roku mění. A vezmu si na to velmi zajímavou věc, kterou mě třeba vůbec nenapadlo, že by se k tomu dala využít, satelitní snímky. Pomocí těch satelitních snímků oni velmi rychle zjistějí všechny ty věci, o kterých jsem teď mluvil. Velmi zajímavý téma, opravdu mě to velmi překvapilo, taky doporučuji. Tak, určitě znáte pojem Hauserovo peří. Kdo to byl, Josef Hauser, nevím, jestli víte, já jsem třeba úplně nevěděl. Každopádně, čím se ten člověk zabýval, teď v říjnu by oslavil 75. narozeniny, říkám to správně. Takže co to bylo za člověka, čím se zabýval, a že Hauserovo peří není to jediný, co samozřejmě dělal, je asi pochopitelný. Že pokud by vás zajímalo tohle, tak nabízím tady ten článek. Je přímo o panu Hauserovi a je napsaný členama jeho rodiny, takže opravdu jsou tam autentické informace. Tak a bohužel smutnou zprávou pro mě osobně, a věřím tomu, že i pro vás je konec seriálu 2 pohledy na lov kapra, který dávali dokupy Bořek Drost a Pavel Vohralík. Pavel Vohralík z té praktické stránky, Bořek Drost hlavně z té teoretické stránky, a zaměřeno bylo samozřejmě, jak název vypovídá, na kapra. Myslím si, že ten poslední díl je vlastně nejlepší ze všech těch všech, který jsme v tom seriálu měli, takže taky velmi doporučuju. Tak, stejně jako celý časopis, na 100 stránkách je toho samozřejmě víc, já se vždycky snažím, aby to video mělo do 5 minut, což se mi teď snad možná podaří, takže řeknu už jenom poslední informaci. Pokud byste se ho chtěli objednat, www.irybářství.cz, na tom též webu zajímavé články, informace, pokud se děje něco nového, jako třeba situace na Bečvě a takhle, tak se to snažíme podchytit. Děkuji moc za pozornost, stihl jsem to do těch 5 minut.